Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Mně se líbí, oh, jak prská. Yeah. Oh, oh yeah. Oh yeah. Takže čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska jsem tady sám a dneska si zahraju hru, která se jmenuje Blood and Bake. Nice! Dneska si tady s Matasem zahrajeme hru, která se jmenuje Blood and Bacon. Takže abych to popsal, je to strašná sračka, ale je to strašná prdel. Prostě je to hra, je to furt dokola, musíte tady zabíjet prasata a musíte se prostě... To si děláš z lega! Co na sobě mám, vole? Takovou, vole, se čepici toho! Dělej, musíš kliknout na tu pusinku, dělej. Já nemůžu, já to nemám odemčený. Oh, oh. Tip, good job. Dobrý tip, ty vole, fakt mi to pomohlo. Takový good life, tip. Good tip jsem. Malej čurák. Bude kučka masa. Drtěc. Pojď tam naházet hovna. Jo, ubem všechno. Maso. To jde. Ne, nejde. Hej, člověk fluše na mě. Nevyskej ještě, ne? Ne, if you didn't notice, jo, fluše, už fluše. Water pumps out there on the floor. Fuj, ty vole, taková sprška. Stěrače budu potřebovat. Jo, sorry, já nemám žádný oči, protože jsem skel. A tyhle třeba nevypadají vůbec agresivně. No ty bude jak rostom, ale mě se nechci zabíjet, ty zmrde. Kámo, tohle bych nechtěl hrát v noci. To je takový slender pick. Ještě jedno pick. Tady ty vole. Takovej vole steak, ne? Tady to je úplně epický čum. Dělej, že zapnout electric fence. Jo, dělej vole, už jdu, už běžím. Sado maso. Sado praso. Ou, to je už pořadu tak popcorn, vole. Popkaz. Popkáč. Pop. Tak pojďte vy, kundy. Čumno, to já jedu schodit, protože mě to baví. No tak pojď. No teď tam, ty píčo, teď tam pojď naházet úplně všechno tohle. Jo no vole, všechno se je to blízko. Ňam. Ňam. Oh, magnet, magnet. Jo kámo, nejlepší magnet. Ještě že tady je ten magnet, bez něj bych nežil. Bez něj bych nežil. Tak co mám na Arnokumu? Co? Jako... Jo aha, to byl jenom pro tebe ten nový unlock, vole, to si můžeš koupit granáty. Hej, tak pojď si koupit granáty, protože nám to potom zmizí. Oh. Ty prasata jsou fakt ale nechutný. Jo, některý jsou fakt hnusný. Třeba tyhle. Help, help, help. Co, ty už si chcípnul? No. Počkej, jdu pro tebe. Dělej kurva, ty zmrde! Takže dva kluska, tak na ořeči. Dělej kurva. Škoda, že se to nedá přeskočit. Škoda, že ho nemáš na tom rádi. Ne, to není škoda. Dobře mu tak.
tady, vole, chodí tady po mně prasata, šlapou tady. Dělej, střílej po něj, kurva, jdu zachránit kůlku. Já nemůžu, já nemůžu, já chci, ne. Kurva, já to musím dohrát na vlastní oči. On mě... Pumpa. On mě rozdupal. On mě rozdupal, leci. Dělej, rozdupej je. Je, udělej si z nich slaninu. Ne. Dělej, pumpa, pumpa, zmrde. Dělej, ještě jedno prase zbývá, vole. Je na střeše! Ono bylo na střeše, ty vole, ta hra je propracovaná. Já jsem bouchnul akáčkem. Já to vidím pocet, jak ho mlátíš. Už je nezabla ani jednoho, vole. Já už zabil pět. No! Eci! Ne! Eci! Kde jsi, kurva? Tady! Já už jsem se střelil jednoho prasáka. No tak pomoc, pomoc! No, dík, jo. Ne! To kreslí nebo? To si děláš prdě. Ty mě zvedáš a najednou mě zabijou. Teda tebe. To Hej, tamhle je vzducholoď. Kde? Tamhle. Kde? In the air. Kde? Kurva, kde? Ty jak I'm mapa v CS-ku tady to. Dívej se na ně, dívej se na ten vzducholoď. Dělej kurva, kde je to vzducholoď, čuráku? Tamhle. Nevidím. Nahoře. Ty nevidíš? Ne, ve vzduchu? Asi nemám. Asi ne. Tak pojď ty prase skurvený. Kurva, asi umřu. To si děláš prdel. To je hardcore action s těma malýma čurákama. Ne, nenávidím. Já si musím napít. Co se stalo teď? No, tak restart level. Takový nubové skurvený. To je, kdyby nás porazila parta z družiny, ty vole. A tohle jsme už dneska dali. Ne! Do prdele, stačí jeden kousen do toho čuráka a hned se to vole. A oni se nedají trefit, oni jsou rychlí jak ty vole, já když jdu do schodů. Ne, jak když jdu ze schodů, brdě. Tak jako se není rychlej. No, tak to hodně. A! Pumpa. A jo, to by mě taky mohlo. Ou, už jenom jeden malej. Tady je u mě, vole, tady v tom silu. Zabal. Oh yeah. Mně se líbí jak prská. Oh yeah. Ty vole. To zní jak já, když mám hlad v noci. To je kombinace. No kurva. Tak jsem mrdl. Dáň mě ty pumpy. Chytej granát, kundo. Ne, tak to jsem udělal už omylem. Hej, on je hodně zranitelný, když je v tom zeleným vole prdu. Jo? Jo, já jsem ho ubral docela dost. Do prdele, no tak mě pojď zachránit. To nejde, on u tebe zůstává nějak. Počkej. Má rád jako Dominik Fandu. Keče granát, kundo. Já jsem mrdlý. Nejsi. To zvládnem, Edzi. Dělej. Jo. A běž, utíkej. Kačíme, tady leží to prase. Jo, new weapon, vole, kámo, co to bude? Oh yeah, kámo, shotgun. Jo!
Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, tohle to už bude pro naše konec a v popisku se podívejte na Máťův druhý díl z této hry. Hey, thanks. Jo. It was a little dark in here, wasn't it? Čus. Pokud máš Facebook a máš rád zábavu, doporučuji ti naši stránku Logika obchodů. Na stránce nenajdeš nic jiného, než to, že si děláme srandu z logiky obchodů. Najdeš tam tiskové chyby, najdeš tam nesmyslné srovnání cen a mnoho dalších. Takže prosím, v popisku máte odkaz, tak tam dejte like. A pokud máte taky nějakou fotečku, kterou byste chtěli dát na naši stránku, můžete nám napsat do zpráv a my ji tam dáme.